Dobrý večer, vítej teda paralelného zápasu hlediskové konference, jako vždy hodnotí nejdřív daného skutek, já poprosím pana Olaně o hodnocení zápasu. Tak když to vemu, pro nás samozřejmě zlaté body z tak těžkého utkání v Budějovicích. Začátek jsme neměli dobrý, Budějovice byly jasně lepší, kdyby nebylo stezky, tak jsme mohli jít rovnou domů, si myslím, že těch šancí měli tolik, že my jsme vedli 1-0 úplně z ničeho, ale že tam jsme byli hodně zklamaní, nevěděli jsme, co s mužstvem. Ve třetí minutě nám ujede hráč trestné střílení, ve čtvrté minutě vyloučení, další tři vyloučení do konce třetiny. Absolutně jsme nebyli koncentrovaní na ten zápas od začátku. Samozřejmě musela přijít tvrdá kritika o třetině, trošku se to zvedlo, ale motor otočil ten zápas, mají tam prostě silné hráče, kteří to umí vzít na sebe. I když šťastným gólem, který jsme si dali vlastní na 2-1, ale po korekturách v sestavě, tvrdých korekturách v sestavě na třetí třetinu si myslím, že jsme odehrali už i tu třetinu velice dobře. Dobře dozadu, až k nějakým super šancím jsme soupeře nepustili. Dojeli jsme si proto až do prodloužení, kde se to střídalo, samozřejmě ty šance na obou stranách. A já jsem dneska hrozně rád za kluky, že jim vyšly ty trestné střely, protože už je to po třetí, dvakrát jsme nezískali ten pomocný bod a dneska je pro nás zlatý. Na to, jak jsme začali to utkání, tak opravdu to jsou velice cenné body. Díky, Jaroslav Modrý a hodnocení. Jo, naši kluci nastoupili výborně, bojovali, vytvořili jsme si plno šancí, nebyli jsme schopni odskočit a jak jsme pořád nechávali v tom zápase a táhli jsme se trošku, dostali jsme blbej gol, jejich golman je držel, no, tak na chvíli trvalo, než jsme se dostali do toho vedení, pak jsme se dostali do toho vedení a dostaneme 40 minuty před koncem s oslabením, kde jsme dostali a gol, což je škoda, tam musíme být trošku lepší a trošku zkušenější tým a pak se to došlo to až na trestné střílení, tam byli trošku šťastnější a hosti a blahopřejeme k vítězství. Děkuji, prostor pro vaše dotazy, pokud někdo má. Si už vedete, jak jste vybírali hráče na penalty, mysleli tu penaltu zápase, když jeho goly, který se ti někdy moc netajlubuje, že by to byla jeho jako disciplína nejlepší? Ne, ale pořád je to ty rozdílový kreativní hokejista, který fakt to umí, tak máš takovýhleho lídra, takovýhleho hráče a třeba tady to zrovna pomůže zvednout to, co se ten obráme, to všechny malé věci a on je zrovna ten, na kterýho se spolíháme a on nám dává, když se podívej, dal dva góly a jo, nevyšli mu 12, to konec, třeba ten další potom vyjde, ale já mu věřím, prostě je to rozdílový hokejista, je fajn, je s ním pracovat a mít ho na maček. Když jsi zvoučil, jako by to zápasil na penaltu, nebo on se přihlásil jako kapitán, že to zápasil? Já jsem to neučoval, tohle z toho. Já jsem byl asi jenom defenzivní obránce, tak já jsem to nechal válkovat dole. Díky, ještě nějaký dotaz? Není tomu tak. Takže díky, že jsem se